Ahoj přátelé. Hola amigos. Tak já se chystám si po dlouhé době zase zaspívat s kapelou Charit. Abychom vás pozvali o sobotu 18. listopadu do klubu Pantheon. Těšíme se na vás, takže pokud si chcete užít nějaké latino, americano, salsa, bachata, ritmo. Vamos a bailar salsa, bachata, merengue, cha, cha, cha. Tak rozhodně doražte za námi. Těšíme se. Začínáme po tom večer v Konstantinu Vilasně, Kapela Caribe. Hey, hey, hey.